tady sešli z důvodu slavnostního předání krásné stavby, velké stavby logistického skladu pro společnost MD Logistika. Ta stavba je krásná, mám z ní velkou radost a ta radost je z několika důvodů. Jedním z důvodem je, že je to zakázka pro MD Logistiku již několikátá, což se domníváme, že jsou naše práce, kterou tady odvádíme, je s ní investor spokojen. Dále stavba této velkokapacitní skladové haly je pro nás určitým milníkem v historii firmy, protože se jedná o největší zakázku, kterou jsme doposud realizovali a že si myslím, že za 30 let historie, za více jak 30 let historie jsme už pár staveb zrealizovali a tato stavba bude patřit určitě k těm nejvýznamnějším. Tato stavba je zhruba o velikosti 240 až 240 metrů krát 86, což je nějakých 21 tisíc metrů čtverečních. Bylo zde kolem 193 pilot. Další zajímavostí je tady provedená indukční navádění pro vysokozdvižné vozíky, kde vlastně tato technologie šetří místo pro regálový systém. Stavební firma Marhold je pro nás opravdu odzkoušená, solidní, kvalitní firma. I pro výstavbu haly S2 jsme je nejenom, že přizvali do výběrového řízení, ale že jsme byli strašně rádi, že to výběrové řízení vyhráli, že nám potvrdili ceny, termíny, tak jak jsme mi požadovali. A ty nejenom potvrdili, ale hlavně je dodrželi.